Číhaní. No, je tady kolo. Líže už dál, dál. Skonč. Díky. Kouty nad Desno. Nádraží. Právě bude odjíždět pan Tref do Olomouce. Přes Nezamyslice, ano. Hana. Teď se podívejte na ta kóte, na Desnou, tam je ten náš resort vlevo, bade resort, vlevová je resort, tam jsme Bele, to je resort. Ježíš vlevo úplně u té stráně, vidíš to? Aby nejde vlevo u té stráně a vpravo je ta opravna vody. Vidíte teď. A vlevová, jo, vyčuvuje panela, tak ta jsme byli. Vlevo a opravna vody. A toto je to, co jsou ty krásné kóty. Jsem jezdil Vladimír a ten nám to řekne. Čapa je, jak to teďka bývalo, a jaký až to dávno není, tož se mějte teďka.